Přátelé, v minulé epizodě jsme trošku řešili problémy ostatních, což není úplně vhodný a každý správný alfa by neměl zapomínat na svoje hlavní problémy. A tím je to, že kurva někdo zabil našeho Arcade Bulla a naše Bros z Provingu. Takže je na čas, aby jsme tady trošku udělali pořádek. Každopádně přátelé, dobrý den a vítejte u dalšího pokračování na hru Horizon Zero Dawn of Syndrome. No a celou našu výpravu započneme tady. Tady jsme měli najít našeho kamaráda Olinka, bebečka jednoho, který je trošku jako, to jsme zjistili minule, tak Olinek je vlastně reálně docela good guy, jenom prostě, a tady je to Fetimid, to potřebuje zrovna, vám si nemůžu vyhodit nějaký bordel, Fetimid potřebujeme, Fetyho potřebujeme do našeho inventoráře. Zjistili jsme, že vlastně ten Olin není zmrt, ale je prostě jakby vydíraný, že jo, oni mu hrozili, že zabijou tu jeho rodinu, když je neuposlechne ty zabijáky z toho Provingu. Že Olinek je možná jako uvnitř dobrý, ale díky tomu omezení se chová jak zmrt. This is what you intend. To bring these ancient things back to life. Their power serves us. Machine demons from beneath the ground. It's a nightmare. Nightmares, yes. The worst dreams of our enemies come true. Yes, rise. For catching him alone. These things will destroy us all. They will only destroy our enemies and bring us back the lands that were taken. My focus stopped working. Search the area. We may have intruders. Forgive this intrusion, Aloy. You left me no choice. Who is this? An interested party. Now their focuses are disabled, but I don't know for how long. The rest is up to you. Who is this? To je kdo k nám promluvá přes ten fokus. Každopádně ty vole, proč jsou prostě v každé posrané hře nějací kultisti do prdele? Kultisti jsou úplně v každé hře. Kultisti jsou prostě nějaký životní styl, nebo já fakt nevím. No nic hoši. Budeme doufat, že ten kdo k nám promluvá je Olin, pravděpodobně. Že pochybu, že by někdo jiný nám pomáhal. Myslím, že to bude ten Olin, že nějakým způsobem vyřadil ty fokusy. Že vlastně fokusy nepoužívám jenom já a on, ale i tyhle ti kreténi. Tyhle, to je nepříjemná situace, jak to tam mám rozjet tu akci. Jako ty kultisti budou v pohodě na sundání, jo, ale ty koraptoři, ty vole, no nevím, moši. To bude trošku pain. Dobrý no. Dobrý no, tak myslím, že máme problém, moši. A ne, jak jsem posral stealth dřív, než jsem ho začal. A třeba si nás nevšiml, že mě chvilku sedět na místě, to je taková jako dost novodobá taktika, jo, takzvaně stát na místě, jo. A dívej, oni nevíjou. Oni vůbec nevíjou, čum. To bude. Když jako reálně, ty vole. Když jako reálně, hoši. Hele, už to vzdávají, prej. Reálně, ty vole, jako stejně. Za chvíli začnu zase střílet. Já nevím, proč se furt snažím o nějaký stealthový postupy. Když stejně dřív nebo později začnu střílet. Teda tam se jede nějaká party, hoši. Nevím, jestli jsme pozvaní na tady tuhletu partušku. No nic, jdem to rozjet, ty vole. Já se tady nemíním, vole, mrdat, kurva, rozjedem to. Hoř píčo, hele, musíme ho oteplat. Ví, jak mu tam stoupá teplota. On se za chvilku přehřeje, debílek. Bude teplej, vole. Ne, nebudu toxický, nebudu říkat, jak kdo. Kurva, já taky trošku hořím.
Já musím ještě trošku. Kámo, hoř pořádně. Hoř, plamínku, hoř. Debílka, uhoř, nebo jak se to říká. Tak pojď. Kámo, on nechce chcípnout ten blbec, on už je přehrátej, vole, jak JB. A ještě furt ne a ne. A tady máme free exp, dík. Musíme to trošku stýlovat, ty killy. Hej, on to dodžuje, ten debílek. Uklidně. Tak je to normální, ale. Kámo, on je strašně rychlej, ten blbeček. On normálně dodžuje moje šípy, hrdina. Kámo, on je taky corrupted? On je taky corrupted? Asi jo, že? Když... Kurva, když ho takhle jako probudili. Čuje takovou reinkarnaci, vole, z mrtvých stání. Ale Olin je tam taky řeže, čum. To je další. Děláte prdel, ne? Kámo, co je tam? No tak to si děláte prdel, kdy vás tady je, víte, plouši. Dostal jsi? Potrefím, čum. Okej. Okay. Wait for it, sniper elite sweat. Anyway, one tap. They talk about my one taps and think for me aiming is so fucking easy. Tak musím ho zase, stejný postup. Musím ho zase trošku ohřát. Nejdřív ohřeješ, omlékuješ a pak sníš. Ne, tak se to asi neříká, ale to je jedno. Kámo, počkej, ale co děláš? O tohle se možná raději budu držet dál, ty vole. Kdyby mě mohlo docela ohrozit, si myslím. Tenhle ten koraptér pojebaný. To je korupce tohle. Hej, tahle ta mobka představuje, vole, 14 krajů České republiky. Který definují korupci. To půjde, dívej. A dávám mu dobrý poškození. Když hitnu ještě tu turetku třeba, dostane strašnou sodě. Už jednu nemá, ještě tu druhou. A je v prdeli, bráška. No, už mě může tak možná volízat, vole, pod kolenky. Easy. Slabý hoši, slabý, no, jako ten level, tady tenhle ten úkol je na level jako 12, no, tak jako zase nemusím tady tolik flexovat, když tady jako s levelem 35 zabiju 12, ale no jo, no, jako to už jsem já. Hele, a co ten Olin? Je mu hodně? Jsem si ty, je mu hodně, či ne? Olinku, je ti hodně? I promise, I'll tell you everything. I know you will. Takže, kamaráde, vyklop to, zabijáci. Killers who came for me at the proving. Who are they? The Eclipse. Some kind of holy warriors. A cult of the Shadow Carja. Shadow Carja? Except they're not like any Carja I've known. They don't pray to the sun. They worship some kind of devil. I'm not interested in their superstitions. Oh, it's not a superstition. Their devil is real. It has a name, a voice. The most terrible voice. And they do its bidding. Ty krávo, proč prostě? Proč si kurva říká o zatmění? Můžete mi říct, proč si kurva říká o zatmění? Jinak oni jsou taky zase nějaký... Tady jsou prostě všichni Shadow Carjas. Já si musím prostě pořádně vyčíst ten lore někde, protože tady je každý voli Carja. Zase nějací Shadow Carjas, akorát jsou prostě nějací jinačí, nemodlijou se ke slunci a modlijou se k nějakému devlovi, nějakému démonovi, který má pre nějaký strašný hlas a oni plní jeho požadavky. Ale mě zajímá ten Eclipse. Mě zajímá to stmívání, hoši, to je prostě důležitý. What are these Eclipse cultists after besides me? They never said, but given the Carja civil war, they must want to overthrow Sun King of Ard and take Meridian back. What do I have to do with that? I don't know. When they attacked the proving, a man came for me. Tall, strong, dead eyes. Helis. And who is he? The Terror of the Sun. Stacker of corpses, we Osram called him when he was the Mad Sun King's champion. If only he'd died with his king. But now he leads the Eclipse. I tell you, he's the most dangerous man alive. Takže víme, jak se jmenuje ten týpeček, co zabil Arcade Bulla. Právě je to šampion toho krála. No. Jak s ním poměřil svoje stíly, hoši. Doufám, že se s ním utkám někde. Mysterious Woman? Kde je kurva Mysterious Woman? The Eclipse were sent to kill me because I look like another woman. Older, twice my age, short hair. Who is she? I don't know. My focus found her image once in the ruins at Maker's End. Maybe you can find her there. You found her image in the ruins?
How? There was a door beside it, a kind of ancient device that contained the woman's image. My focus recorded the location. You do look like her. Is she your mother? I'm the one asking questions. Takže jsme měli, jo, to je vlastně ta, co byla na začátku, ta žena, co vlastně připomíná Eloy. A vlastně díky tomu, že Eloy je podobná, tak se otevřela vlastně ta hora, že jo. No. Na to jsem úplně zapomněl, na tady tenhle ten fakt. The devil. You say this devil, the eclipse worship, has a name? Hades. That's what they call it. Hades. And you've heard it speak? Steel to my soul, I heard. Just once, when it saw you. Such a voice. A cold, awful jangle. It scrapes your bones. It hollows your guts. A metal sound. But like nothing dug from the earth or smelted in a forge. And what did it say? System threat detected. Just three words. But in the voice of the devil. Sorry, ale ty vole. System threat detected. Doufám, že tím myslí nás, tou systémovou chybou, která byla detekována. Ty krávo. To je typická prostě hláška vole nějakého zastraného démona. System threat detected. Ok, co nás ještě zajímá? How did the Eclipse recruit you? I know they took your family hostage, but why you? I was a scrounger. A rummager in dark places, good at what I do. I suppose they knew I would serve them well as a scout. I had taken a delve near Maker's End. When I surfaced, they were waiting. I laughed when I saw the priest. But then he showed me Helis's encouragement. I didn't laugh after that. They gave me a focus to watch my every move. I followed orders. You had access to Meridian. Why didn't they get to Avad through you? Too much dirt under my nails for an audience with the one true Sun King. But whatever Ursa or Aaron told me, the Eclipse heard every word through my focus. That's why I couldn't warn you. If I'd tried, they would have killed my family. Jasný, no. Tohle by se dalo definovat jako pojmem Big Brother is watching. On byl non-stop pod dohledem, takže nemohl prostě varovat Eloy ani nikoho tady k Skarjas. I've heard enough. It's time to finish this. I won't beg for my life. But if there's any mercy in you, free my family. Please. Where would I find them? My focus recorded the location. There are always guards there. You look like you can handle yourself. Hele, určitě budeme milosrdní v tomto případě. Read me yourself. It will take many good deeds to make up for the crimes you've committed. You're sparing me? After all I've done? Yes. Forge a new life, Olin. One of better make. Then the rest of my life will be lived in your debt. Go to the place where your family is being held and wait for me. We'll make their lives the first ones you save. I didn't earn this mercy, but I will die to make myself worthy of it. I will be waiting for you. Tohle bylo rozumné rozhodnutí, jako on si nezasloužil umřít tenhle člověk. To prostě... Tenhle člověk si rozhodně nezasloužil umřít, jo. Toto jako ne. Za to prostě ani nemohl, že on... Prostě měl smůlu, hoši, jako co vám na to mám říct, to není důvod pro to, aby jsme ho prostě zabili. Co udělal dobře. No a teďka předpokládám, že bude úkol. Který bude tady? Ale Corrupted Zone level 27, který bude tady? A tady bychom se pravděpodobně měli utkat asi s nějakýma zmrdama, co vězňujou tu jeho ženu. Což mě hodně láká. To bude solidní fajtík, nebo aspoň doufám. Her name is Elizabeth Sobek. You spying through my focus again? Well, go on. What do you know about her? Stay on your present course, and before long, you'll know her as well as I do.
maybe better. But be wary. Baker's End is crawling with Eclipse troops. To help you deal with them, I've left some useful equipment just outside the ruins. Your focus will show the location. K nám se tady dorozumívá nějaký týpeček, jo? A prozradila nám, že ta baba se jmenuje Elizabeth Sobek. Nevím, jestli to bude, nevím, jestli je to teda opravdu naše máma, nebo co to je. Každopádně tohle zní dost dobře, hoši. A mimochodem v této části jsme ještě nebyli. Je to jak na nějakým Novým Zélandu, ty krávo, úplně krásná, no dobře. Chtěl jsem říct úplně krásná krajina, no dobře. Kecám. To bych zase kecal. tam to nějak fajruje. Tady dokonce nějaký bandit camp, tady dokonce nějaký quest. Každopádně já si to dovolím rašnout k tomu hlavnímu. Nebudem tady ztrácet čas. To si necháme až na příště zase. Teďka jsem řekl, že půjdeme hlavní, takže jdeme hlavní. To si necháme zase na příště. Na ten bandit camp a ten side quest, který byl určitě spojený nějakým způsobem s tím bandit campem. To není to náhodou ten Neil? Bez tak to bude ten Neil. Ten je na to totiž specialista, na tady tyhle ty věci. Na tady ty kempíčky, on to má rád, blbeček. A tady ta celá cesta bude taková, já to zkusím nějak jako prostříhat, protože že vlastně pro vás nebude atraktivní tady se dívat, jak tady vole běžím 700 metrů. Si myslím, že úplně není opravý ořechový. Přátelé, pomalu jistě se blížíme na naše místo určení a tyjo, zase jsme prostě vyšli z toho. Z Nového Zélandu a teďka jsme někde v nějaké vole Sibiři. Se mi líbí tady to střídání, ty krávo těch prostě ročních období. Je šílený. Nebo ročních období, prostě té krajiny. Já jsme zase úplně v nějaké odlišné krajině, kdyby jsme prostě přešli vole z jara do zimy. Nějak bych to popsal. Každopádně tady by měl být nějaký ten equipment stash, který nám psal ten borec. Handling coil, ropecaster, další. Počkej, ropecaster. Počkej, to je... To je tripcaster. Ale ropecaster je něco jinačího. Jo, takže toho něco, čím můžu jakoby připoutat, připoutat nebo přivázat ty enemáky. To zní dobře, to zní hodně dobře. Každopádně já raději budu spíš preferovat... Hele, už se mluví. Kdo to je, ty krávo? Je možná někdo, komu potřeboval ten fokus, který jsme našli úplně na začátku hry, když jsme byli ještě malí. No, děcka. Jsou teorie, co? Jsou teorie jak prase, ty krávo, tady jich je tolik, těch enemáků. Tak teda bych je tady aspoň všechny vyvraždil, ne, když jsou tady. Teď nemůžeme je tady nechat, ne? Co si o tom myslíte? Já to tady vyvraždím, ty vole, já je tady nenechám. Rozjedem to trošku, dívejte. Oje. To úplně nevyšlo. to úplně nevyšlo podle plánu. Ale dobrý. Dobrý. Hej Eloy, počkej, negličuj se. Buďte lásky a negličuj se. Děkuji. Musíte dělat profesionální play. Jeden minus. Já si ještě udělám rychle šípky. Nikdy nevíš, kdy budeš potřebovat 40 šípek. Kde máme nějaký další pepegas? Au. To nechtěl. Tomuhle pošlem jeden tichý one tap. Nazdar. Watcher je tady. Tomu zkusím zase skočit za krk. Ale tomu skok za krk pokus číslo 2. Oje, teď to vyšlo. Nice one. Teda tohle mě prostě nikdy nepřestane bavit. Co vykopávky tady? Kurva, tady jsou... Do pič, no? Tak to... Co to kurva bylo? Co to bylo za fail? Vydám takový power of the shadow, ty vole, ještě bude blbě. Vydám takový power of the shadow, vole, ještě bude blbě. I'm a shadow warrior. To slaboši docela. Jsou malý levely ještě si myslím, nebo prostě nějaký obyčejný mobky. Já klačnu ty vole jak nic. I proti mě nemám nejmenší šanci, děcka. Proti takové alfičce jako jsem já. A tak musím projít znova ty perky na ty zbraně.
Já jsem teďka, nabral docela zvláštní rare věci. Já mě teda přijde, tyjo, že jako v téhleté fázi hry už toho jako moc jako nemám co sehnat. Na to, že jsme prostě na začátku příběhu, ty vole, tak já už mám prostě, mě přijde, že mám skoro všechno. Že se mě nějak úplně nechce líbit. Už se mě rozhodně nechce líbit. Ale asi je to možná fakt. No obecně takový, obecně ty upgrady, co tady jsou v téhle hře, jsou takový jako, nevím. Divný. Úplně máš pocit, že jako, když jako, že a kdybys to neměl, tak to vadit nebude. Ty vole, to málem nevyšlo zase. Je trošku broken tady ty vonabý skoky, ty vole. A když to vyjde, tak je to krásný. Hele, tam je zase ten debílek. Počkej, já tady zmlátím plebstvo. Já tady rozbiju plebstvo, hoši. Pak se budeme věnovat těm velkým. Pojď mi, to dáme. Nice. Stíhám. Myslím si, že ještě nevyhlásili alarm. Už asi jo. Co už no? Nešlo nic. Ty piču, těch tady ještě bude, hoši. No do prdele. Já to vždycky takhle zeseru, kurva. To bych nebyl já, aniž bych to nezesral, co? Pej, kde máš hlavu, ty magore? Au. Uklidni se. To už je tady zase hňup. Kurva, píča, rododendron. Chceš jít za mnou? No pojď. Pojď si za mnou, blbečku. Kurva. Jsem ti tady dal železnou oponu, která rozděluje východní a západní Německu, kamaráde. Ty jsi na té straně, která je výrazně chudší. Kdybych věděl, která to byla, tak to klidně řeknu. No. Ale tam moje znalosti historie nesahají, ty krávo. No pojď. Blbec. Je už je v prdeli, už neví. Už nemá čím šutit. Já se tady zapálím sám, protože jsem skurvený kokot. Kok? Takovej kok, ty vole. Tak pojď. Tady ten Watcher nemá šanci. Já si vezmu loot. A jdu, že? Easy business, hoši, easy business. Kokotko přefarmený. Tak jo, jdeme do těch ruin. Tady to vypadá jak nějaký velký osečko. To je galerie Vaňkovka v Brně, ty krávo. Tak, zhůru do nebes, přátelé. A jinak tu hru teda hraju na normál, což asi víte, že já hraju většinu her na normál. Některé střelečky si dám většinou jako třeba na nějakou těžší obtížnost. Protože co se týče těch FPSek, tak si myslím, že tam jsem dobrý. A to hraju teda na normál a musím říct, že jak jsem se dostal vlastně pryč z té základní oblasti, jak jsem se dostal do toho Meridianu, tak to byl strašný jako shitfest, tam jsem strašně umíral. Dostával jsem bídu. A teďka jak mám ten větší level, tak už víceméně zvládnu skoro každou mobku nějakým způsobem urvat. Ale úplně si dokážu představit, že bych to hrál na nějakou extra hardcore obtížnost, protože u těch extra hardcore obtížností bys musel, si myslím, že strašným způsobem jako hrotit všechny ty pasti, všechny ty věci. A musel bys to strašně plánovat. Co to kurva? Deathbringer? Weakness, oheň a šoky, jo? Co to do prdele? To se posrali, ne? Tak to musíme jako fakt destroynout, jo? Počkej, ono to má půl života, tak to dáme. Já nemám šípy. Počkej, dáme tomu trošku tepla. Kurva, to jsem mu neudělal úplně chytře. Jsem rozhodně neudělal úplně chytře. Já jsem takovej čurák. Já jsem takovej kunda. A dobrý. Proč jsme v pohodě.
prdele. Do prdele práce, Emile. Emil Zátopek. Hej, tref se ale do hajzlu. Není čas být špatný aimer v téhleté hře. Máme tam někoho, kdo se jmenuje Deathbringer. Přinašet smrti, hoši. To je překlad, co, panečku? Ne, počkej, kde on měl ty weak spoty? Ty turety měl weak spot, ne? Dám rychle heal. No, to je on čo. Kurva. A už mu trošku stoupá teplutka. Kdyby ho změřili na hranicích, tak už jde vole do karantény na 14 dní. Tady ještě nějaký kretén. One tap. Ale jo, to půjde, Deathbringer dostane. Je, už dostává. Tohle to bylo všecko. Too easy for Sweatmeister. Jestli dám ještě jeden snipe. Dobře, tak nedám. Tak nedám. Ty čuráku, vole. Ty ze mě nebudeš dělat debila, vylez. Kamaráde, říkám ti, vylez. A máš ju tam. A drž hubu, blbečku. Jestli ještě naberu trošku... Ty krávo. Počkej, já musím vyhodit nějaké věci z inventoráře. Já potřebuju tyhle ty srandy. Musíme jít do modification, ty krávo, dívejte, kolik mám modifikací. Já tady ty bezcenné mrtky hodím dopryč. Všecky do jednoho a vezmu si z toho přinašeče smrti. To je má docela najetý, to vypadá. Paráda. A tohle je teda nějaký ten kultistický lídr. Který má Eclipse Focus, přímo jejich. Let's see what you have to say. What is this? The entity lives. Unacceptable. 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 Identita, nepřijatelné. Ty krávo, co to pro boha bylo, co mi to řekl za sračku, ten Hades. To znělo strašně démonsky, teďka jsem si normálně nasral Dugati, když mi řekl takovej kec. Ty vole, no, docela předvedl, vole, démon. Mě fascinuje, že ho prostě uctivého, takovýho prostě kreténa. Hold for identity scan. One of these again. Genetic profile confirmed. Entry authorized. Greetings, Dr. Sobek. Please step inside. Ty kráso, ovšem tohle hoši je hodně epický. Že jsme doktorka Elizabeth Sobeková, ze kterou prostě sdílíme genetický kód. Wow. Wait. 350,000. That's hundreds of years ago. What's going on? To by mě taky zajímalo, teď jsem... Teďka odpuste mou držení hubu, ale ty vole, já jsem trošku unešený z toho, co se tady kolem mě děje, sakra. Já chci lore, dejte mi lore. Já potřebuji lore.
Já potřebuji akutně nasát veškerý možný lore, co tady kolem mě je, abych to pochopil. Protože že jo, já tady prostě furt jenom chodím, střílím, dělám úkoly. Ale vůbec jako ten příběh nedávám zatím moc. Nebo takhle tu zápletku jako chápu, ale to tady ta návaznost na nějakou tu asi budoucnost, minulost vůbec nevím. To mě zatím nedává žádný smysl. Tady máme nějaký audiolog. Si to můžu přehrát. Abych to prosím chtěl přehrát. The protocols use polyphasic entangled waveforms, quantum encryption, black quartz stuff, way beyond military grade. That's what you demanded. So that's what we delivered. You don't code something you can't crack. All we need is a backdoor. Upload the latest service pack update and the problem goes away. You specifically forbade us from leaving anything resembling a backdoor in code. Every protocol to Black Quartz standard. Your words. Look, if you need me to fudge some projections, it's nothing we haven't done before. I don't need fudged projections. I need a way to reassert control over the Heart's Timor Swarm. I don't know what to tell you, Ted. You're asking the impossible. So, codes. They needed codes of some kind to control the machines, but they got out of control. Sounds bad. Nevím. Jakže se jmenuje Timur, nebo co to pro boha zavalil. Každopádně něco postrali a snažil se to nějakým způsobem navrátit do původního stavu, nebo aspoň nějakého jako vonabí pořádku. To jsem tak jako pochopil z té nahrávky. To se mě hodně líbí. To se mě neskutečným způsobem líbí, tady ten design. Teď jsem trošku unešenej, teďka nebudu mluvit moc. Teď jsem unešenej. Teď jsem v šoku. Jsem šokován. Shocking. Co máme tady? Tady máme nějaký loot. Zajímavé, že tady je prostě úplně stejný loot jako všude jinde. Když jsme pocitově úplně někde jinde. Máme tady ještě něco, nějaký nahrávky nebo něco, co by nám vysvětlilo víc, co se loru týče. Takže tady máme docela hovno, hoši. Kurva, já potřebuji lore. Give me lore. Je fakt nic není, nějaká nahrávka nebo něco, nějaký textový dokument, cokoliv. A Deathbringer. Or a statue of one, anyway. A tady je ten Deathbringer. Welcome to Feral Automated Solutions, where all the problems of tomorrow are being solved today. With over 25,000 human employees based in nations and corporate holdings across the globe, Feral leads the world in every sector of self-sustaining, fully automated technology. From revolutionary consumer products close to home, like the Feral Focus, to the dynamic chariot line of peacekeeping robots halting bloodshed in conflict zones across the globe, Faro remains committed to making the future smarter, brighter, safer, and always surprising. Faro Automated Solutions. For every problem of life, a smart solution. So they made the Focus. 25,000 people? That's bigger than a tribe. To je rozhodně větší než tribe. Machines and devices. I guess those things were common in their world. Že nějaká společnost Faro, to jsem někde slyšel, už mám takový pocit, že už někde určitě bylo. Ale ta společnost, která se zabývá hledáním nějakých řešení, asi pravděpodobně vynalezla ty roboty a ty se senka dostaly z toho jejich světa, si myslím. Tady prostě to nepopisuje nic jako zásadního, tahle ta nahrávka. O nějakýhle kávový boby, ty krávo. Mě nic moc neříká. Nebo takhle. Ne mě, ale tady tomuhle loru, co tady je. No a na to jsem přišel, kamaráde. Tady dokonce nějaký bio. Kde jsem to viděl? Tady je bio, to je Elizabeth. Takže Elizabeth Sobek.
se narodila 2020 jako americká vědkyně, robotička a inženýrka. Později byla označena jako jedna z nejlepších mozků 21. století. Narodila se a vyrostla v nějakým Carson City v Nevadě. Studovala na Stanfordské univerzitě, když jí bylo 13. Já počkej, získala nějaký BS, nevím, co znamená, to nějaký prostě titul. Nějaký physics a computer science, když jí bylo 16. PhD v robotice získala, designovala Carnegie Mellon University v roce 2040. A taky v tom roce 2040 se připojila k tomu FARO, Automated Solutions, a jako nějaká začínající vědkyně, ty krávo. A brzo se s ní stala jakoby chief scientist, hlavní vědkyně, když jí bylo 22. Více než 8 let nějaký její green robot design zahrál důležitou roli vlastně nějakému očištění životního prostředí, detoxikaci, kterou způsobila nějaká The Clawback. V roce 2048 rezignovala z té funkce toho PES kvůli tomu, že vlastně společnost se začínala věnovat vojenským technologiím. V roce 49 založila Miriam Technologies, která se zabývala nějakým life positive, kde využívala roboty a ostatní technologie. A Miriam se stala jakoby jedna z největších společností, která zásobovala vlastně green robots. Vyhrála mnoho ocenění a v roce 53 získala Nobelovu cenu za physics. A v 56 Rachel Carson Award pro životní prostředí, jako nějaký progres. Rachel Carson, Rachel Carson je možná i skutečná nějaké ocenění. To jsem někdy o tom možná četl, něco mi to říká. Go on. Tady máme bio. Chceme všechno přečíst, ten lore. Asi jo. Ted Farrow. Že Ted Farrow se narodil v roce 2013 a... To je živnostník, nevím, co takového, ne? Podnikatel a businessman, prostě business magnát, blablabla. Zakladatel Ferro Automated Solution, no, to je to FAS. To znamená ta zkratka, jsou debil. Největší společnost za celou dobu, blablabla. Narodil se v Salt Lake City v Utahu. Vystudoval univerzitu v Kalifornii. Vystudoval University of California v Los Angeles. Kde se začal učit business vlastně 2 roky předtím, než vypustil v roce 2033 ten FES. Zpočátku stragloval, ale pak jakoby dostal přes ten struggle a na konci 30. let 21. století se prostě dostal do povědomí, měl prostě personál, nějaký bodyguard bots, nějaký prostě jako ochranku a taky měl nějakou tu famous line of green robots, což mu asi pravděpodobně zajišťovala ta doktorka druhá. Climate crisis, že to byl nějaký problém s klimatem ve čtyřicítkách. A na konci vlastně dekády, což to vlastně, dekáda je vlastně 50 let, myslím. Tak to FES znova otevřelo nějakou military defense branch, což je vlastně nějaký, kde vlastně obchodovali s nějakou vojenskou technologií. A tenhle ten úspěch zajistil té společnosti FAS. Jo, počkej, blbost, říkám to špatně. Úspěch společnosti FAS, kterou založil Mr. Ferro, mu prostě zapříčinil, že se stal nejvíc známým businessmanem. Prostě fucking awesome boy. Tak, počkej, já potřebuji nějakou kde mám ten textový dokument? Nedostanu. Počkej. Kurva, jo. Chci to zvládnu ještě přečíst. History of Fast, to mě taky zajímá. Ty krávo, to je dlouhý jak týden. Tak tady jsem nás takhle trošku zdržel tím, že jsem se tady pokusil překládat nějaký textový soubory. Ale je dobrý to asi vědět, já jsem jako vůbec nevěděl vůbec žádný souvislosti, takže... Já myslím, že jsem udělal dobře, že jsem to jako tady teďka tak nějak přelouskal. Máme nějaký další textový soubor. Přímo od teda.
Now, I know this must seem like a bizarre change in direction. I mean, we're Faro Automated Solutions, right? Number one robotics firm in the world. Why would we clear our production slate to fabricate human-operated vehicles and weapon systems, the relics of the past? All I can say at this juncture is... Jediný, co můžeš zaobhajovat, je věřte mi. Growth opportunity by retooling and reallocating capacity according to my plan. So I will need revised projections of mass fabrication velocity across every pipeline within 36 hours. So they were making machines, but then they stopped to make... Dělali prostě roboty, které měly nějakým způsobem pomoct, nebo jejich pilotní myšlenka byla dělat roboty, které budou prostě pomáhat v denním životu. Pak byla ta krize. Tím pádem oni se zaměřili, nebo spíš tak doktorka se zaměřila na nějaké roboty, co budou pomáhat jako v životnímu prostředí. A následně se borec rozhodl, že bude dělat roboty, které budou sloužit k nějakým vojenským účelům. Na obranu. A obecně asi na nějaký mise a tak. To tam nebylo řečení, a to si jako myslím. Máme další čteníčko. To popisuje, co to je. To je nějaký dopis. Kde to máme? To je možná ono. Že to píše nějaký J. Fredrickin. Na recepci. Hele, recepce, tohle je tvoje reálné jméno. Chceš vědět, koho jste si naplánovali? Fresh Grounds? Who scheduled Indo... right? Jo, počkej. Indo Mallory hnedka po Fresh Grounds. Budu to já. Senior VP of Sales. Nějaký jako slev. Víte proč? Chcete vědět proč? Little hair pulling incident, to se nepřekládá doslovně, to je prostě nějaký, já nevím, jak to přeložil, já to neumím, to je nějaký takový jako nepříjemný incident, prostě dejme tomu. Se vlastně obě dvě strany zvýšily svoje vlastně podíly o 40%. To vysvětluje proč. To vlastně nějaký proč to vlastně receptionist level brain potřebuje? Nějaký jako nějaká inteligence prostě toho recepčního systému. Tyhle dvě strany bojují. A co my prodáváme? Správně, combat machines. Chceme, aby se nenáviděli navzájem. Takže spolu budou navzájem bojovat. S čím? Opět správně. Combat machines. A zaplatil nám za to hodně peněz. Takže navrhuji, aby se zvrátil zpátky a obsluhoval kafe s úsměvem a nech mě dělat daleko důležitější práci. Králo. No, takže to byl prostě marketingový tah. Nějakým způsobem prostě znepřátelili dvě strany nějakých investorů. A rozjeli business. A myslím, že tady už dlouho nikdo nebyl, hoši, podle toho, jak se tady rozpadá. Tahle epizoda, hoši, bude trošku delší, jak tady pořádně najdeme ten lore. Počkej, myslím, že jsme špatně odbočili. Že máme jít sem, podle mě. Looks like I can climb here. Ale já nechci semka, já držím šipku doleva. Tak doprava. Nice, jsme tu. Pok čimp. No vidíš, tak ti to najednou jde, tyjo. Pěkná práce, Eloy. Jsi šikovná holka. You made it. Kde jsme byli? Pičo, co tady je? Ukrol. Já to tady ještě všecko rychle prolezu. Já vás nechci moc zdržovat, ale je to důležitý. Pro lore. The FSP
5 Kopesh provides a one-size-fits-all solution to main battle force capability. Metamaterial construction delivers unmatched recoil dampening, allowing you to field any weapon package that conforms to your budget needs and conflict resolution profile. Ty vole, to je marketing, kurva. Já bych se měl inspirovat, tyjo, tady těmahle borcama, ty prostě vychytají ten nejlepší možný marketing. Tady jsou prostě nějaký, tady takhle popisovali nějaký dva jako módy compatibility, které jsou prostě vhodný pro, jako pro nějaký bojový systém. Že to je uspůsobený jako nějakému budgetu, který prostě zrovna mají. No, zase nějaký hardcore parkour tady, tyjo, mě trošku docházelo slova. A jak jsem se snažil překládat tyhle ty textové dokumenty, tak mi to úplně brainwashnulo mozek. Každopádně, už jsme asi tady, hoši. Jdeme se dostáváme někam na povrch. Dobře. To je dobrý, že prostě já jsem tady 15 hodin běhal takhle jako venku, jak debil. Teďka se děje něco takovýhle, já jsem úplně z toho úplně nesu, já jsem úplně unešený. Tak jo, tam budem. A já to možná rozdělím tohleto video na dvě. Že to bude velký jak svině. Holo. Teďka upozorňuje, že prostě dřív nebo později dojde nějaký trash talk na tu jejich firmu. A ujišťuje lidi, že prostě investuje veškeré svoje zdroje pro nějaký jako výzkum. Že hledá řešení na ten problém, co vznikl s těma strojema. Já jsem fakt úplně unešenej, ty kráso. Hoši. To je něco brutálního, jo. Si tady krásně zalezeme v té počítačové videohře. My jsme tady nikdy moc nedělali, protože já jsem na to furt nadával, že tady pořádně nejde lézt. A teďka tady takový krásný parkour máme, no to je úžasný. To je zrušo. Máme tady zase za textový dokument. All hands on deck. Všechny ruce na palubě. To píše Gordon Nakata. Píše to nějaké Gene Zimmerman. Gino. Že tady vznikl nějaký problém mezi nějakou asociací. Asociací Melville Island Food Association, která prostě nenávidí tady tu společnost. Konkrétně nějaký Hearts. Já tady to funguje celkem v pohodě, tyjo, ten parkour. Já jsem si na to furt stěžoval, nebo tady prostě to lezeníčko. Já jsem si na to furt stěžoval, ale teďka je to docela na pohodu. Teď se mi to hraje hodně příjemně. Jo, doufám, že už budeme v tom kanclu konečně. Mám nějaký loot ještě. Jo, to je nekonečná budova, normálně to jdeme úplně někam, vole, do několik tisíc set metrů nad mořem, ty krávo, tady normálně Mount Everest, 6400, nebo kolik to má. A my jsme ještě, víš, budem k sobě blí, ne, to se nehodí k téhleté situaci. Tak. Jo, opatrně, nechceš se tady přece rozsekat, jak malá špína. Dobře, zkus do kopce asi nefunguje úplně. Máme nějakou další nahrávku. Zase nějaká textovka. Banda Sea Incident. Prostě další problém spojený tady s touhletou firmou. Ve zkratce. Nepotřebujeme znát podrobnosti, hoši. Alright, made it. Nahoře konečně.
na vrcholku. Na vrcholku světa úplně sám. Doufám. All data has been erased from this device. Do you wish to deploy Alpha privileges to recover purge data? Purge? Yes, I believe I do. A file has been recovered. Elizabeth, good to, it's been years. Where's your legal team, Ted? No need. I dropped all 18 lawsuits the moment you landed. I assume your data confirms this. All right, this promises to be interesting. Perhaps we could have lunch brought in. You know, get reacquainted. I know you, Ted. You've screwed something up, something big, or you wouldn't have eaten the crow necessary to get me here. So spit it out. There's a glitch in the chariot line. You're killer robots? Peacekeepers, yes, those. So shut them down. Obviously, Liz, we would, if we could. They're not responding. Are you telling me a swarm has gone rogue, Ted? It's worse than that. Show me the data then. And I'll take that lunch. Alone. Ted Faro brought Elizabeth Sobek here, but they hated each other. Jo, i přesto, že se nenáviděli, tak Ted zaslíbil, že jí, tak Ted Jusenka pozvala, aby mu pomohla, protože že jo. Přesně jak tady říkal, roboti ho neuposlechli, že jo, neposlouchali ty rozkazy, nemůžou je vyřadit a prostě zešíleli, že jo. Get rogue. Národ grázlů, vole, rogue nation. This isn't a glitch. It's a catastrophe. Fully aware. It's bad. Bad? Jesus, Liz. It's not bad, Ted. It's apocalyptic. You built a line of killer robots. Peacekeepers. That consume biomass as fuel. In emergencies. And you made them capable of self-replication. Limited self-manufacture controlled. Not anymore. The glitch severed chain of command. The only nation this swarm answers to now is itself. You think I'd... Everything else is just food. And at the rate it's replicating, Ted, it will strip the Earth bare in 15 months. We're not talking fall of civilization. We're talking extinction. I get it, Liz. So how do I stop it while it's contained? It's not contained. It can't be. You know what I mean. Right. Before the truth gets out, you mean? Liz, I will do anything you say. Keep working it, and whatever you recommend, I'll do. I'm gonna hold you to that, Ted. To je debil, ty vole. On vymyslel roboty, kteří se prostě budou jako rozmnožovat a jako svoje palivo budou používat biomasu, což je prostě, že jo, zemský povrch. The world of the old ones fell, but life went on, or we wouldn't be here. A to, co tady vidíme, je prostě něco ze starého světa. Jasný. Už tomu přicházím na chuť trošku. Ale kurva, Eloy. Já už jsem z toho zblblej, ty vole, když tolik čtu. Project Zero Dawn. Jesus, Liz. There has to be another way. If there were a nicer way to fix your mess, I would have proposed it. But this? This? When I asked you to find a cure, I didn't expect it to be worse than the disease. It's not, Ted. It may be grim, but it's our only chance. Now sign the proposal. Sign it? I can't sign that. Yes, you can. That? Liz, I cannot in good conscience sign that. You've got a choice, Ted. I know. I am speaking to you from a VTOL en route to US Robot Command. In 15 minutes, I meet with General Harris and the rest of the Joint Chiefs. What? Are you crazy? Now your choice is what I tell them. Sign, and I'll tell them the wealthiest corporation on Earth has guaranteed the funds necessary to build Zero Dawn. Exactly as I've designed it. Or don't sign, and I will make sure they and everyone else on this planet knows the real cause of the glitch. Jesus, Liz. You don't have to threaten me. I'll sign.
Look on the bright side, Ted. From here on out, you get to do what you've always been good at. Footing the bill while others get their hands dirty. Teďka úplně nechápu. Teďka úplně nechápu, co myslí pod tím, jako vymyslet Zero Dawn. What made her solution so terrible? What did she do to stop the robots? Tak protože prostě, že už to prostě dopadlo docela blbě. Ty krávo, no. To se nám pěkně vysvětlilo tady. This doesn't add up. Sobek couldn't have been my mother. She lived ages ago. All this searching and I'm still no closer. That's your reaction to everything you've just learned? To whine like a spoiled child? You should really try talking that way to me face to face. As you wish. Do you really have no idea how monumental are the discoveries you just made, Aloy? I expected more of you. So, you have a face. Got a name to go with it? Of all the questions you could ask right now, that's the one you choose. I've spent decades searching the ruins of the Old Ones, trying to solve the mystery of what happened to them. For years, I've suspected that feral robots destroyed their civilization, but I could never confirm it. And in minutes, you uncover more ancient knowledge than I have in a lifetime, and what you want to know is my name. Silence, that's my name. Now, why don't you try asking another question? Something less trivial. Jak nás tady prostě totálně odsoudil, že se ptáme na triviální otázku, no tak jako to je docela jako otázka na místě, že se nám objeví vole nějaký hologram, který k nám kurva mluví. Alright, silence. You've made your point. I came to these ruins hoping to learn more about this Elizabeth Sobek. And I have, but I still don't understand my connection to her. Or why the Eclipse is trying to kill me. Or who Hades is. No answers, just one question after another. Exactly. Which is why it's time to expand your frame of inquiry. Only then will you see just how big your problems really are. What exactly are you talking about? You've chased a personal riddle into a crowd of larger mysteries. The common thread is your connection to Elizabeth Sobek. But what is that connection? She couldn't have been my mother if she lived centuries ago. We don't know the connection yet. The only way to find out is to keep going, to keep making discoveries. Thanks to you, we've only just now learned that feral robots once threatened to end life on Earth. But it didn't happen. The Old One civilization was destroyed, but life was saved. Obviously. So, what did Elizabeth do? How did she stop the robots before all was lost? What was Project Zero Dawn? Exactly the question. Now, are you ready to go get the answer? Of course I am. Then why are you still standing here? Not so fast, Silence. You've got some explaining to do. I've told you quite enough. If you still got questions, be quick about it and stop wasting my time. To je agresivní. Mě by možná zajímalo tady tohle s tím fokusem. You've been using my focus to spy on me. How's that possible? Every focus emits a signal, a voice that only other focuses can hear. I know how to string those voices together, how to make them talk to each other, to communicate, even over vast distances. How do you learn to do that? Years of study and experimentation. In principle, it's not so different from how you override machines. I override focuses. And you can spy through other Eclipse's focuses too. Usually. All I'll say is that overriding the connections is complicated. Now that's enough talking. Be on your way. Oh no. I'm just getting started. You've been getting a free ride on my focus, risking nothing while I risk everything. All I have to do is take this thing off my head, and you'll be blind, deaf,
and dumb. So quit complaining and answer my questions. Very well. Proceed. Tohle bylo velmi chytrej tah od Eloy. Ale já se omluvám, já už jsem strašně vyčerpaný, tyhle, jedu. Já jsem dneska spal strašně málo. A teďka už tady jedu několik prostě hodin v kuse tady Horizon, takže... Jestli mě omluvíte, já tady dám tohleto a já už to musím dneska zalomit, jo. Elizabeth told Ted Faro she was headed for a place called US Robot Command to tell people about Zero Dawn. The place still exists as a ruin. The Asuram call it the Grave Horde. Grave Horde? Cheery name. You'll find it in the eastern mountains, buried under the tangled coils of a metal devil, or a BOR-7 Horus, rather, as we're learning to call them. I'll contact you when you get there. I can't wait. Someday we'll meet in person, and your manners had better be improved. Takže já myslím, že tady máte jako neskutečnou zápletku. Getting down will be a lot faster than getting up here, at least. Tady máte neskutečnou zápletku, tyjo. Tady máte prostě vysvětlený, co tady bylo a co to mělo za následky teďka. Elizabeth prostě vymyslela nějaký projekt Zero Dawn, který nějakým způsobem prostě vyřadil ty roboty. A myslím si, že nám teďka pomůže, že já udělám to stejný, co udělala ona, aby jsme se prostě dostali z té situace pryč. Možná. Těžko říct. Každopádně já se omlouvám, já jsem chtěl udělat... Jak jsem zjistil, že prostě vydali ten patch, tak jsem hnedka pustil jako záznam a dělal jsem video. Nicméně bylo 23.00 a teďka je vlastně půl druhé už. Takže já už tady hodinu a půl pomalu točím video. Takže to určitě udělám na dvě části. A... Na začátku ještě pak dalšího videa zkusím zhrnout to, co tady stalo, abyste měli trošku jako přehled. Já jsem teďka fakt jako úplně už vyjetej, takže se nezlobte. Nezlobte se, že ten komentář ke konci už nebyl tak dobrý. Takže jsem tady trošku usínal. A snad chápete mou situaci. Škoda, že jsem zrovna vybral tenhle ten úkol, ty vole, no, to je v prdeli. Každopádně přátelé, já se tady savenu. A děkuju vám za sledovačku. A u dalšího videa. Naviděnou.